Tibet. Spiritualita, utrpení, pokrok, aneb minulost a přítomnost. Tak takováto přednáška nás zavedla 10. března na Dřevěnku. A nejen nás, ale i mnoho dalších, kteří si chtěli připomenout 50. výročí od velkého povstání Tibeťanů proti čínským okupantům. Přednášet přijel proděkan Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové, afrikanista a odborník na portugalsky mluvící země, docent Jan Klíma. Přednáška se konala v rámci celorepublikové akce Vlajka pro Tibet. Já myslím, že o tom Tibetu my mnoho nevíme, ačkoliv je spousta informací rozptýlena, tak tu souvislou linii tibetské existence, sporů s Čínou, vzdorování různým evropským mocnostem, nakonec potom ta velmi tragická historie 20. století, to většinou nebývá shrnuto dohromady. Já myslím, že toto je cenné, že jdeme od té mystické, řekl bych, zajímavé náboženské minulosti Tibetu až do té politicky velmi dramatické současnosti. Takže to shrnutí v celku pokládám za největší přínos k té tibetské tématice. Kdy se k projektu připojilo město Úpice? Vlajka pro Tibet má v Úpici docela velkou tradici. Průkopníkem je Oda Schlegel, který už od 90. let vyvěšuje na své tiskárně vlajku, a v Úpici jsme se připojili v roce 2006, kdy jsme nejprve v základní škole Úpice Lány ve spolupráci s občanským sdružením Ruka zahájili první besedy, jak pro děti, tak pro veřejnost. Každý rok to situujeme trošku jinak. Letos zvolilo město jako místo konání Úpickou Dřevěnku. Je to místo, které patří k Úpici. Lidé se naučili sem chodit na různé přednášky, semináře, akce. Má svoji atmosféru neopakovatelnou a myslím, že i podle účasti lidí, které tady vidím, si myslím, že to místo je dobře zvolené. Díky docentovi Klímovi mohli návštěvníci poznat zvláštnosti a výjimečnosti této země. A jaký má on sám názor na projekt Vlajka pro Tibet? Já se domnívám, že minimálně u nás to tak říkají čeří vody, to znamená, že naši lidé přestávají být, abych tak řekl, izolování v té české kotlině a že se zajímají o svět. Žijeme v době globalizace a pochopitelně ten zájem o svět je důležitý. Přednáška docenta Klímy a projekt Vlajka pro Tibet v roce 2009 se setkala s úspěchem. Pro televizi ES Martina Adamů.